A to je březen. No a proč apríl? Jako, proč se říkají ty vtipy na apríla? To no, nikdo pořádně neví, protože to je takový starý zvyk. Ještě jsem do cizích věcí, hej? Zvěděl, že jsem mali zastávat nějaký čupky na úkor slušného občanů, nebo? No, takhle to jo. Rejdo, já se bojím. Stávej, frajere. Stávej! Pojď! Pojď! Hele, pojď! Pojď, chápeš to?